Tak takhle zostra začíná druhý Mass Effect. Mě to připomnělo tady ten úvod jinou hru spřízněnou z BioWare, a to Knights of the Old Republic 2, kde vlastně na začátku hrdina je na tom neúplně dobře, jeho loď je rozsekaná na cimpr campr, a proto se tě ptám, Pavle, jak je na tom hrdina prvního Mass Effectu Shepard? No, je na tom stejně jako jeho loď Normandy, to znamená, že je zničen. Ale díky technologii skupiny Kerberus je znovu oživen ze zbytků tkáně, které najdou na planetě, a vlastně díky tomu se vracíte zpátky do hry. Z původní hry si můžete přinést svého uloženého Sheparda, a nebo si ho můžete tady přímo vytvořit. Jenže přenesení postavy není to jediné, co na nás pánové z BioWare připravili. Ještě dřív, než se dostaneme k příběhu a samotnému obsahu, tak si vysvětleme, že rozhodnutí, které jste udělali v minulé hře, pakliže přenesete save, se promítají i do tohohle toho pokračování. A tím pádem je situace v galaxii trochu jiná prakticky pro každého. Vidíme, že tady jde Shepard s Jokerem, s pilotem Normandy, a je to jedna z postav, která se i v pokračování vrací a není samotná. Objevíte spoustu dalších přátel a známých, ale také zároveň zjistíte, že galaxie se změnila a Sheparda nutně potřebuje. Protože aliance rozumných bytostí v galaxii se chová podobně jako OSN a není schopná vyrovnat se s hrozbou, kterou představují bytosti unášející z planet jednotlivé kolonisty. Oni vlastně anihilují celou kolonii, aniž by tam něco zůstalo a někam je ukradnou. Aby mohl Shepard dobře splnit svůj úkol, tak samozřejmě potřebuje i novou Normandy. Aby nová Normandy mohla správně operovat, tak potřebuje pořádnou posádku. A v první polovině hry vlastně neděláte nic jiného, než že oblétáváte jednotlivé systémy v galaxii a scháníte své bývalé známé, anebo verbujete úplně nové postavy. Nové postavy samozřejmě mají podobné osobnosti jako ty, které jste si oblíbili minule. Tady například vidíte oživení Granta, jeho příběhové pozadí vám neprozradíme, protože to by bylo už moc spoilerování, který je v podstatě takovým vrexem, kterého někteří z vás možná nechali minule zemřít. Se Shepardem bude mít nejdřív problém, protože je to bojovník, který si nenechá přikazovat, ale brzy spolu najdou společnou řeč. Human, male, before you die, I need a name. Rozhodně vám na našem videu nechceme představovat všechny postavy, které v Mass Effectu 2 potkáte, protože to má být vlastně překvapením. Můžeme ale prozradit, že potkáte znovu Garuse a dozvíte se, co dělal za uplynulé 2 roky, co Shepard ležel v laboratoři. Osudy spolubojovníků jsou různé a velmi dobře sepsané a nejsou jenom o tom, že byste se zeptali: hej Garusi, co pak ty si dělal za poslední 2 roky? Potkáte je v nejrůznějších situacích a navíc jim v druhé polovině hry budete pomáhat řešit jejich osobní úkoly. Ty jsou velmi dobře napsané a každý se liší od toho druhého, přestože obvykle mají společného jmenovatele v rodině. To znamená, že s postavou řešíte její rodinný konflikt nebo navrácení do rodiny, případně vyhledání nějakého potomka. Takže v posádce máme staré známé i nové postavy, ale řekni mi, Pavle, nějaké mizení kolonistů, co je to pro boha za epiku? První Mass Effect byl tak úžasný právě díky tomu, že to zachraňování světa nebo v podstatě zachraňování celé galaxie v něm bylo podáno opravdu velkolepě. Má druhý Mass Effect zaoze nějaké trumfy, které člověka překvapí v tom příběhu? Pánové z BioWare byli vždycky vynikajícími vypravěči a v Mass Effectu 2 svoji profesi zvládají špičkově. Nicméně příběh 2 je velkým posunem vůči tomu předchozímu, kde jsme vlastně řešili problémy xenofobie nebo nějaké integrace do společenství inteligentních bytostí v galaxii. Zatímco tady se potýkáme s hrozbou zmíněnou, to znamená s tím unášením kolonistů, ale pracujeme pro Kerberus, pololegální organizaci. V tom je jedna z temných stránek Mass Effectu 2, ale to rozhodně neberte jako kritickou připomínku. Spíš to znamená, že tam, kde jste v původní hře byli hrdinou zachraňujícím celou galaxii, na kterého se obraceli oči všech bytostí, tak tady pracujete vlastně ilegálně a nikdo o vás nesmí moc vědět. No a Pavle, když říkáš pracujete, tak předpokládám, že náplň té práce nebude nějaká vesmírná popelařina. S vynikajícím příběhem samozřejmě souvisí vynikající konverzace, ale hra není tak upovídaná jako ta předchozí, ale zaměřuje se mnohem víc na akční část.
obavy, které mnozí hráči měli z toho, že se z Mass Effectu stane přímočará jednoduchá střílečka, tady rád rozptýlím, protože ta akce je velmi svižná, velmi příjemná a nehází nikomu klacky pod nohy tím, že by třeba tam byli nepřekonatelní nepřátelé nebo byste se museli nějak výrazně soustředit na taktiku se svým týmem. Je to právě naopak, vaši parťáci, vždycky ve skupině jste tři, to znamená Shepard plus vámi zvolení kolegové, se chovají velmi inteligentně a s většinou bojových situací si poradí sami. Ve chvíli, kdy máte pocit, že parťáci tak trochu nestíhají, tak jim přes velmi intuitivní ovládání můžete zadávat příkazy k přesunu nebo ke stažení, anebo samozřejmě používání speciálních biotických schopností, to znamená té Mass Effectovské magie. A ani v případě, že to oba parťáci dostanou raketou, tak jejich smrt není konečná a jednoduchým použitím lékárničky je můžete okamžitě postavit na nohy. Pavle, když tohle říkáš, neznamená to, že je hra příliš jednoduchá, je to ještě pořád výzva? Lukáši, jestli paseš po hrách, které před tebe položí výzvu v podobě těžkých soubojů, tak tě zklamu, protože, jak jsem říkal, souboje jsou tady velmi plynulé. Mass Effect 2 nicméně staví výzvy v jiných směrech, to zejména při těch konverzacích, při kterých můžeš získávat kladné nebo záporné body, to je vlastně opět odkaz na ty kotory. A konverzace jsou výborně vyvážené s akcí a nebo s prozkoumáváním a tu výzvu samotnou před tebe teprve postaví celá ta hra. Galaxie je rozlehlá a najdeš v ní řadu vedlejších nepovinných úkolů, které jsou ale tentokrát perfektně napsané a některé mají dokonce více částí, kdy v jedné části dostaneš odkaz na jinou planetu, kam přiletíš, prozkoumáš, další odkaz dostaneš a tak dále. Příjemná informace pro znalce české sci-fi literatury je, že naleznete planetu Čapek, to je jenom tak na okraj. Dále můžete těžit nerosty pro upgradeování zbraní, brnění a dokonce samotné Normandy, což je jedna z řady miniher, které v Mass Effectu 2 uvidíte. Další je tady hakování, které má princip Pexesa. A teď vidíme další hakování, kde identifikujete obdélníčky uvedené v horní části obrazovky. Mě z těch miniher asi nejvíc pobavilo střílení krys, protože ničit krysy to patří do každého správného RPG, ale jistě mi Pavle potvrdí, že z Mass Effectu není správné RPG kvůli krysám. Lukáši, já bych se možná nepoužíval tak úplně slovo RPG, protože Mass Effect je příběhovým dobrodružstvím, ve kterém jsou ty RPG prvky naopak zjednodušeny, nicméně i přesto zůstává velkolepou epickou zábavou o záchraně galaxie, kterou můžete provozovat několikrát za sebou, několikrát po dohrání a nikdy se nebudete nudit.